Nechtěl jsem se ženit. Nechtěl jsem rodinu. Nechtěl jsem dítě. Studoval jsem FAMU, chtěl točit filmy, žít svobodný život umělce, v reji krásných žen, v zahradě dobrot tohoto světa. Praští trpaslíci, kupte si! Neumím žít život praktický. No to snad není pravda! Okamžitě vylezte! Rozumný. Slyšíte? Rodinný. No, vám snad haraší! Vy jste se zbláznili! Jestli se nasyneš, tak ještě nařeš, Martinko. Neumím žít žádný život. Tak proč mám žít, když to neumím? Co mám dělat? Nebo se jenom válí v plechu jako Oblomov, pane bože. Jsem režisér. Mám tedy točit filmy. Kde je tvoje energie? Ale o čem? To je skvělý nápady. A co film? Chystáte něco? Film, to je marnost. Važte si toho, že můžete svobodně tvořit. Co koho zajímá? Vás udělají prezidentem. Co mě zajímá?